Čau lidi, taky vás někdy napadlo, kdo je v Brawl Stars ten úplně nejlepší na světě? A nemyslím trofeje, ale i ty nejšílenější rekordy, které se za celou historii hry nazbíraly. Od milionu kilů až po výhry v hodnotě luxusního domu. Tohle jsou největší světové rekordy v Brawl Stars. Určitě budu moc ráda, když tady dáš odběr se zvonečkem. Zároveň budu moc ráda za like. No a my jdeme na video. Jako úplně prvního tu máme hráče jménem Toxic Genie. Tenhle borec je naprostý blázen do trofejí, protože jako jeden z prvních na světě pokořil neuvěřitelnou hranici 200 000 pohárků na jednom jediném účtu. Ale pokud si myslíte, že 200 000 pohárků je všechno, tak se podržte. Hned za ním je totiž hráč jménem Psychi, který pokořil rekord v nejdelší sérii výher v kuse. Dokázal vyhrát neuvěřitelných 281 zápasů v řadě bez jediné prohry. Představte si, že zapnete Brawl Stars a hrajete celý den a ani jednou neuvidíte nápis Defeat. No takže tyhle dva rekordy jsou naprostý úlet. Ale teď se podržte. Existuje to a to je 60 trofejí. Možná si říkáte, že je to málo, ale trik je v tom, jak rychle to zvládnete na úplně novém účtu. No a abych zjistila aktuální světový rekord, šla jsem na stránku Trophy Speedrun a zjistila jsem, že ten rekord drží hráč jménem Niko, který to zvládl za neuvěřitelných 5 minut a 7 sekund. 3 největší rekordy z historie Brawl Stars máme za sebou, ale ten pravý vrchol teprve přichází. A proto tady máme 4. světový rekord a tím je nejrychlejší vítězství v režimu Showdowns, které trvalo pouhých 7 sekund. No lidi, a teď upřímně, baví vás Jumgrab? Za mě je to totální blbost. No to je jedno. A víte, že průměrný čas v Jumgrabu je něco okolo 2 minut, ale profesionálové dali rekord 31 sekund. Jak neskutečné, že? No a jaký je váš nejrychlejší čas v Jumgrabu? Napište do komentářů. No a co by to bylo za video o světových rekordech, kdybych si to a já sama neskusila? Tak pojďme zkusit aspoň jeden světový rekord pokořit. Tak jo lidi, stopky zapínám za 3, 2, 1, jsou zapnuté stopky a my jedeme, já musím jít prostě pozabíjet lidi. Já prostě to musím vyhrát, kámo. To musím prostě, ježišmarja, nesmí to být zase další nějaký fails. No nic, tak pojďme tady po lidech, po všech lidech, hezky tak. Tak, yes. Zabili jsme už jenom 5 lidí, zbývá Wait, to je nějaký docela dobrý čas máme. Máme docela dobrý čas, tyjo, máme docela, no. Počkej, my máme čas 38 sekund. To je náhodou docela hodně dobré, ne? Kámo, to se mi docela povedlo, ne? No nic. No a lidičky, když už jsme u těch rekordů, tak bychom mohli zkusit jít dát Jumgrab a uvidíme, za jak dlouho ho dohráme. I když je to moje nejvíc nesnášející hra, nemám to fakt ráda, jo. No tak to pro vás udělám, tak jo, jdem si zahrát Jumgrab. OK, máme tu Jumgrabík, takže jdeme na to. Že tady musím pozabíjet a musíme vzít tady hlavně ty gemisky teda, no gemisky prostě no. Takže jdu tady takhle hezky, no. Kam spavuj se, rychle, kam ty gemisky spadnou mega, no dobré už tu máme. Nice, máme 4 gemisky. Pojď, ať má 1. To vyhrám, to už je vyhrám. 5. Nice, ok. Tak pojď, musíme je dát. OK, 6. Pojď. No, ok, máme 6. To nesmím zdechnout. Dobře, 8 máme. To už dáme za chvíli. Počkej, tak 9.
9. za chvíli budeme mít. Jest 9. Máme 9. A máme... Rychle spavní, máme 10. Jo, on umřel. No nic, on to pokazil. No nevadí, tak jdeme dál. Yes, a máme 10. gem grab, takže teda grape, teda G, no to je jedno. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes, vyhráli jsme to. No a lidičky, jaký jsme měli vlastně čas? Myslím, že minutu 20? Což je docela hodně dobré, ne? Napište do komentářů, jestli je to dobré nebo ne, ale za mě docela jo. Můžeme to dát za minutu, ale ten typek zdechnul, no. Nevadí, za mě je to aj tak dobrý. Takže, jak jste sami viděli na videu, tyhle 2 rychlostní rekordy jsem si zkusila na vlastní kůži. Světový rekord v showdownu je sice neskutečných 13 sekund, ale mně se povedlo vyhrát celou hru za 38 sekund. Na normální zápas je to skvělý čas. U Jamgrabu je to podobné, rekord drží čas 31 sekund, což je skoro nemožné zopakovat. Můj výsledek byl 1 minuta a 23 sekund. Na to, že hrajete proti lidem, kteří ke mi samozřejmě brání a snaží se vás porazit, je minuta a 32 sekund super výsledek. Jsem s tím časem spokojená a myslím, že porazit proti hráče takhle rychle se nepovede. Teď se ale pojďme podívat na ty zbylé 3 rekordy, protože ty jsou vážně šílené, jako třeba Toxic Jenny, který dal jako mezi prvníma 200 000 trofejí, jako to je mega obrovské číslo. V dnešní době ve hře platí nový systém a dosahuje se na úroveň Prestige. Je to jako trochu jiné, ale i tak musel zabrat jako strašně moc času. Další věc je ten winstreak od hráče Psychy, který vyhrál 271 zápasů v řadě bez jediné prohry. Když hrajete na vysoké úrovni Prestige, hra vám dává schválně těžší a těžší soupeřce. Představte si, že ani jednou neprohrajete. No a ten poslední rekord, kdy hráč získal 60 trofejí na novém účtu za nejrychlejší čas, to muselo být neskutečná rychlost. Hned od první sekundy. Teď mě ale zajímá, co si o tom myslíte vy. Který z těchto 5 rekordů vám přijde nejvíc neuvěřitelný? Byl to ten showdown za 13 sekund nebo spíš těch 200 000 trofejí? Napište dolů do komentářů. Taky mi můžete napsat, jaký je váš osobní nejlepší čas v Jamgrabu nebo v showdownu. A jestli jste někdy moji minutu a 32 sekund překonali. Schválně, jestli se v komentářích objeví někdo, komu se to povedlo ještě rychleji. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Moc mi to pomůže. No, mějte se hezky, ať se vám daří ve hře a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!